Teď jsme zrovna vyšli na zámek Stránov, na výhlídku na věž. Jako zámek vevnitř moc zachovaný není, protože kdysi tady to sebrali komunisti a poté tady byl dětský domov. Ale vyhlídka je hezká. Tamhle je v dálce pohled na Mladou Boleslav. Vzadu jsou trosky. Tamhle tím směrem je Ještěd. Tamhle vykukuje hrad Bezděs. Tady vykukuje místní strašidlo. To je, pardon, manželka moje. Já myslím, že tam je z té hrobky, jak jsou v těch kostelích, že tam něco stalo a kde pak, to je moje polovička. Tak objedeme to po celé arkádě. Takhle. Kdysi to musel být ve své době krásný zámek. Dokonce zde sídlili jeden čas i Valdštejnové. Tady potom půjdeme nazpátek zase dolů. Tamhle viadukt, po kterým jsme sem přijeli vlakem a nazpátek zase odfrčíme. Takže teď se jdeme vydat dolů po schodech.